Vědomí pokory. Myšlenky Alberta Einsteina. Pokud jde o mé ideály, mohu vám prozradit, že mám 3, které mne doprovázejí celý život. Jsou to dobro, krása a pravda. Září mi na cestu, naplňují mne radostí a dodávají odvahu. Kdybych necítil, že existují lidé, kteří smýšlejí stejně jako já, a kdybych neměl možnost hledat objektivní hodnoty v oblasti umění a vědy, ztratil by pro mne život cenu. Mnozí si kladou za cíl získat majetek, obklopit se přepichem a dosáhnout pokud možno největšího světského úspěchu. Takový postoj k životu se mi již od mládí protivil. Když si promítnu život mladé generace, nemohu se zbavit dojmu, že čistých a ušlechtilých hodnot se jim živou formou nabízí čím dál méně. Mnohokrát jsem přemýšlel o tom, co je pro člověka důležitější, zda vědecké objevy zásadního významu, nebo vnitřní klid a spokojenost. Která z těchto hodnot je pro člověka podstatnou? Nejdůležitější je pokora. Ta totiž spojuje obě části otázky. Pokora ve vnějším poznávání znamená pochopení nepatrnosti našich objevů na poli univerza. A jedině s pokorou můžeme dospět také ke klidu a harmonii v našem nitru. Vědomí pokory nám umožňuje eliminovat osobní ambice a postupně se učit chápat své místo v kosmu. V nesmírném, dokonalém systému vesmíru je člověk skutečně menším než nic. A na druhé straně i s touto částečkou se počítá. Každá má své místo a svůj smysl. To je úžasné. A znovu mne to naplňuje pocitem hluboké pokory, která zároveň zbavuje pout egocentrismu. Měl jsem možnost poznat mnoho lidí, o kterých by se dalo na první pohled říci, že jsou pokorní. Jedni však o své pokoře stále mluví a v podstatě jsou na ni pyšní a druzí chápou pokoru jako ponižování sebe sama. Oba dva druhy lidí mě svým způsobem vždy odpuzovali. Skutečná pokora není pozlátkem, kterým se můžeme ozdobit, a také nesnižuje lidskou důstojnost. Pravá pokora je vlastně velikostí člověka. Je to zvláštní. Někdy mám takový pocit, že by lidem stačilo velice málo, aby mohli být šťastní jako jednotlivci i jako společnost. Kdyby si každý uvědomil, čím vlastně je sám, jako obyvatel planety, která v kosmických prostorech je pouhým práškem, pochopil by, že nás obklopuje čas i prostor v takových rozměrech, které umíme sice pojmenovat, ale stěží se jen přiblížit představě jejich nesmírnosti. Pak by jistě lidé upustili od malicherných sporů a neshod a snažili se dělat něco smysluplného.
věřím, že svět má reálný základ. To ale neznamená, že tento základ můžeme vnímat pomocí našich smyslů nebo poznávat pomocí rozumových spekulací. Existují různé dimenze bytí a k té nejvyšší se může dospět pouze na základě kvalitativních změn vlastního vědomí. Kdysi jsem četl výrok jednoho indického učitele. Byl pro mne šokující, ale čím dál víc věřím v jeho oprávněnost. Tento moudrý člověk zvěstoval lidem: zeď, která vás dělí od pravdy, je vaše mysl. Měli bychom se tedy v prvé řadě, než začneme poznávat okolní svět, zabývat otázkou vlastní mysli, vlastního vědomí. Jak málo víme o hlubších strukturách vědomí, jak jsme neznalí v otázce vlastních mentálních funkcí. Ale s použitím nástrojů, které velmi málo a nedostatečně známe, si děláme nárok na objektivní chápání světa. Nejobecnější pravdy by se měly dát vyjádřit jen jediným slovem. Pak ale před námi zůstává poslední krok, přejít ke skutečnosti vyjádřitelné pouze beze slov. Je to paradox, ale mne tato představa naplňuje klidem a také mi přibližuje východní mudrce, kteří hlásali, že pravdu je možno nalézt jedině v mlčení. Myslím si, že člověk potřebuje mnoho síly a energie, aby prorazil bariéry kolem sebe. Mám dojem, že navyklé stereotypy lidských myšlenek se dají přeměnit jen s velkou námahou. Mnoho lidí žije jako na gramofonové desce, kde se odehrává stále stejná melodie. Je jim dobře známá, nic je nemůže překvapit, stává se pro ně jistotou, která je unáší životem k cíli, o kterém nepřemýšlejí. Domnívám se, že ani mladý člověk nemá dostatek času na to, aby svůj život marnil podobným způsobem. Vzpomínám na výrok Marca Aurelia, který řekl: jestliže připustíme, že lidský život má nějaký smysl, pak naší prvořadou snahou by mělo být tento smysl poznat. Často se říká, že všechno je relativní. Člověk pak těžko hledá pevný bod, který by mu dovolil základní orientaci. Myšlenka na všeobjímající relativnost mi někdy až naháněla hrůzu. Často jsem o tom přemýšlel a jednou jsem si řekl, vše je relativní. To znamená, že i sama relativita, chceme-li být důslední, je také jen relativní. Je-li relativita pouze relativní, vyplývá z toho, že v sobě obsahuje i něco absolutního. Domnívám se, že jedině snaha hledat ve světě proměn a relativních vztahů také hodnoty absolutní může člověka dovést k vnitřnímu klidu, nebo jej k němu alespoň přiblížit. Relativita je v podstatě pouze otázkou existující uvnitř nás, v našem vědomí. Rozum nevlastní nástroje k pochopení absolutna.
Svět rozmanitostí, který nás obklopuje, je v podstatě pouze záležitostí našich smyslů a intelektu. Věřím, že člověk vlastní i další nástroje poznání, které umožní nahlédnout za hranice protikladů a dotknout se alespoň hranice světa příčin. Světa dokonalých zákonů, jejichž odlesk pozorujeme v přírodě a kosmu. To jsou oblasti, odkud pramení skutečná harmonie, klid a naplnění. Po tomto světě nechodí mnoho lidí, kteří zažili sami kontakt s touto oblastí. Ten, kdo však něco podobného zakusil, je tím poznamenán a jeho život dostává zcela jiný směr. Vzdaluje se ze světa nesmyslného hemžení malicherných přání a hledá podstatu existence ve sféře dokonalosti.